mně se teď splnilo už jedno vánoční přání, a to, že anděl při sletu z nebe si nepolámal křídla, je vidět, že má velice kvalitní andělskou gardu. Vážení přátelé, pomalu se blížíme k závěru našeho krásného předvánočního večera a na rozloučenou jsme si pro vás připravili jedno veliké vánoční přání. Než vám ho zaspíváme, chtěla bych poděkovat všem účinkujícím a organizátorům dnešního vánočního večera. Celému cejleckému i tanečnímu sboru a především našim skvělým a nejšikovnějším dětem, odvážnému anděli a jeho gardě, za přípravy patří velké dík Pavle Klimešové, Martině Lopourové, Adamovi Novákovi, Marušce Svobodové, Stanislavu Batrlovi, Milušce Novákové, Zdeňce Sochorové a Věře Vejvodové. A samozřejmě dvou mužům, bez kterých by tento večer nebyl, a to je Dan Batrla a Pavel Klimeš. Děkujeme.